Čau lidi, a já vás vítám u dalšího let's playe. Au, teď jsem si... Jo... Se je do píč, páni. Já chci vědět, co tam je napsaného. Strašně se to nedá, to nejde hrát. Sorry. OK, taky. Takže dneska budeme hrát sami a budeme hrát Open Event. Zahrajeme si zase Need for Speedy, ale tentokrát Need for Speed Rally, což jsou online, můžete si stáhnout. Cože, co je? Jo, 1 day treasure hunt. Bomba, kámoše, 1 day treasure hunt. To je bomba. A já mám ten slibovaný teda. Open Pursuit, dáme si single player. OK, já jdu nahrávat. Tak, ještě si najdu ten. To je tady. Tak, jdem aspoň chvilku natáčet, abych mohl. Ready? 3, 2, 1, jdem na to. V tomhle videu jsem teda chtěl zaměstnat Tekyho, což je můj kámoš, fakt dobrý. Mysleli jsme, že spolu budeme nahrávat, ale má skurvený počítač, horší než mám já, to už je co říct, ale já můžu nahrávat a můžu si říkat niga, nevadí. Teďko vtíkáme přes policajtama, který vůbec nevidím. Offroad driving, holy shit. Tady žádný nejsou, ty policajti. A jo, hele, 2. Din. Jo, pro prty tam máš, do prta. Pardon, pane profesora. Píče, pani! Hele, on ještě jede, ty vole. Ramming police. Dobrý. Máme tu další vzpomínku na Tekyho, vteřinku. Hraj no, to píč. O, dobrý. Tyjo, ve druhým závaj spojky. Že by fail deal? Ne. Ještě, že ne. Málem by teda byl, jo, fail deal. Ale... se mi to tak povedlo. Jak jsem už chtít. Co je taková elektrárna? Jak nakladně nebo v Ostravě, tyjo. 200... jsem neviděl, fakt, pardon, mám se. No a myslím, že tady to budou dlouhodobý let's playe. A budem natáčet i s takým, jestli se mu nějak rozjede počítač na takovouhle slabou hru. Au. Jdem dále. Jo. Au. Státní policie, se jich trošku zbavíme. S dovolením, pane. Já jsem to přejel, WTF? Joj. Co to tady dělají, tyjo, magoři? Tak. Je to tam. Neskoušej to ani na mě. Vidím, že to je docela dobrá rychlost FPS. Že se to neseká. OMG. Takže máme 40 tisíc kostů tady za chvilku. Kámoše. A free donut for you, boys. Kostu stojí 50 tisíc už. Cooldown. To skončíme. 3,5 minuty. Ale dobrý.
Samozřejmě tohle není konec, já jsem evadenul. Dostanu reputation bonus nějaký určitě. Tak kolik budu mít? Ty vole, 3000, dobrý, zlatý. Tak, tohle. Instant cooldown, no budíš. Tak teď jdem po něčem bláznivějším. Dáme si Team Escape na mojí, jak se tomu říká, na můj class, takže můj class event. Jestli tam jdem nějaký ty drivery, taky teda Lamsky to vzdal. Nebo jeho počítač vypověděl službu. A jsem budu koukat na ty dementy, jo, já je podle mě to. Já se to poseru zase, no. Jako vždycky. Není to poprvé, jako. Kolik byste si mě chtěli to přidat, tak se jmenuju takhle. Flight Cursor 15. A jdem na ně na cajty. Státní cajty. To by neměl být problém. Ano, už tuhle hru někdo nahrával, ano, byli to kybernauti. Můžete se na ně podívat. A hele, už to tady máme. Tak jdeme na to. Webras, Vista Cosio, nebo Crostalnos. Hele, Perfect Launch, dobré. Koukám, že ho zničený. Zadní sklo. Nevadí. Za mnou jsou magoři, ty, co se jedou se mnou, tu Team Escape. O, výborně. Ty vole! Díky! Děkuju, no, děkuju moc, ty vole. Co jste mi pomohl? Rino, nemám na to. Dobrý. Omlouvám se předem za neokázalé řvaní. To je debil. Jo, aha, to je on. Jsem první. Neokázalé řvaní. Abych to dopověděl. Já jsem hodně emotivovaný člověk. A který řvu jak debil. Protože rodiče jsou doma. Oh my god. Dobrý. Bum. Pardon, chlapci. Jo, to nechám. Teď čumte, co se dá zrobit, když jedou 3, 4 lidi. Bum! 4 roadblocky. Robíš srandu, hej? No to by u nás v Česku ani neměli. Popíče, paní. Jdem dál. Děkuji. Ty vole. Nesejmulek. Jak něco. Berem to tu. A se k němu dostanu. Snad jo. Din. Co děje s mým mikrofonem? No pič! Normálně je zapojený. By se mělo jít. Dobrý, ale jsem první. Co jsem dělal? Rhino, v pohodě. Au, v pohodě. A nic, dobrý. Stáčka, výborně. Free donut nemůžem dát. Rino tady asi není. Vezmeme to přes autobusové zastávky. Ne, že bych měl něco proti autobusu, teda. Ale proč Rino jezdí tady, jo, to nechápu. Bum.
Haja. Haja. Dobrý, ajajaj. Rhino v pohodě. Na druhé straně. Škoda, že to není taky, abych s ním teda fakt rád zahrál. Ne, teda s tím autem, ale s jiným. Ty vole Rhino jak prasák. Takových Rhino, že se to jeden pokaká. Aspoň by byla větší sranda, no, že jo. A on jako nahrávání a svůj channel. A já si je dávám. Já si skáču. Dobrý. A kde je? Tady. Když jsme u těch aut, mohl bych ještě nahrávat Most Wanted jedničky, ale tak se mi to nechce. Chce se mi hlavně těch... To je debil! No už máme jeden strike, vole. No a spajky, vole, před náma. Jsou. Lucky boy, heureka. Na chodník se spajky nedávají, nebo co jako? Rhino detected. Druhý Rhino detected. A hovno! Co je za policajty? Co je za policajty? Au. Sejmu. Co je za policajty, že nemůžou sejmout ani normální českou čhorku? Vezmu to rovně. Mám se trefil. Ok, jdem. To byl Rhino asi. On není do píče. Dobrý, bych mohl dát. Haja! To jsem posral. Dobrý, dostal jsem spajky jak žeklídek. 60 sekund to left, ježišmarja. Není problém vůbec žádný. Au, motherfucker. V klidu si to dojíždím, jak vidíte. Ještě takhle přejdu. Dementa a sejmu tady to auto, už ne. A já jsem vyhrál, jo. Jsem čarovný. Jo, a se mnou ještě další. A další. Co ten poslední, he? Že by to byla taková lama, haha. Tak asi jo, ne? Stihnul to. Zabil. 3000 reputation, 9,5 cache. Juggernaut krát 5, bomba. Nevím používat Juggernauty. Už dáme ještě raz, protože se mi to povedlo. S těma smrťákama. A protože v rejskách nejsem moc dobrý. Ale mohli bychom si tam dát jako nějaké video vtipné. Že jako Štěpa to zase posral. Šest, 5, 4, 3, 2, 0. Nazdar. Tak však 1, 2, 3 rejsky a asi to ukončíme. Tak jdem na ně. Jsme tu normálně 4. Snad žádný hackři. Ne, vůbec žádný, výborně. Všichni jedou se mnou. Růžový posvícení, modrý posvícení a žlutý posvícení. Kámoši s posvícením, takže je to posvícení. Že ano. Výborně. Výborně. Au. Je dobře. Rýno jde po mně, ale protože jsem třetí, že jo. A vím, že jsem nejpomalejší a jsem poslední.
Počkej. O, do prdele! To jsem posral. Proč používají tyhle ty sračky? Stejně předjedu. To ještě mi to kurví kopa. Výborně. Střílel bych tyhle ty nějaký prémium hráče, tu. Jasně, ale nechaj mě takhle to, vole. Tam používají radiakčuně. Uhni! Dobrý. Jdu jsem se. Ty vole. Kospra. O, prdele, páni! Tyjo, ty pocit, jak to lítají, tyjo. Tyjo, to se bojí do něj nakurvit? Nebo co jako? Se bojí takhle jet. A soli to do něj, skoro takhle. Stejně to tady posere. A já ho předjedu. Debil. Bagel kokot. Já chci dostat team money. Za tým píčoviny. Renew exit. A on tady bez Belgiho, vole. Begliho. Nebo jak se jmenuje. Ty povězte mi, co to je za debila. Fuck je, fuck. Fuck jako to je nějaký kokot, ne? Pořád týmy vejď, vole. Si to nech na doma, vole! Máš moc pro děcka, veď? Aspoň mi tady kříží cestu, vole, pak si ho podám a backlit. Jojs. To je debil, bože, to je debil. Hello. Kámo, povede se tím mě rozsrat. Ježiš, to je vocas, to je debil. Plnej kokot. Mi fapuje kompa, vole. Počkej, se podám, vole, čuráka. Aspoň mi tady kříží cestu. Vlastně mi on mě čistí, že? No, Franky, vole, taký piči, no, debil. To je, on má... My skypujeme, nebo co? Begle, dej mi megle, vole. A stejně ho zabásli. Kokota. Hele. Čukrot. To je kam odletěl ten site. A já. Nemám k tomuhle co říct. Absolutně vůbec. Do píče, paní. Prdele. Dobré, jsem přežil. Je ten vocas. Jo, jaha. Jo, ale Juggernauta si musím zrobit sám, že jo? Vole, mě nikdo neudělá. Uhni. Dobrý, aj bez Juggernauta mi to jde docela dobře. Oh, you motherfucker! Jsem druhej, vole, za tím faperem zuberanským. Počkej, kolik je hodin?
16:36. Hej, debil! Vápu, se cash. Dobrý, 228. OK, takže jdeme asi na tohle, to bude asi všecko. Jsem dneska takový mimo. Samozřejmě 400 plus. Všichni s Lancerem Evo 8, jasně, taky si koupím, určitě. Dneska bych to mohl dát na YouTube a byl by klid. Ajuk legendary. Ašuk legendary. A mrt legendary. Jsi špatnej legendary. Kontextual minus. Hele. Jdem na to. Uííí. Sakra, taky vystartoval dobře. Go to fuck off. Čurák. Vypadni. Jsou první. Jsou čarovný. Miluju tyhle ty motherfuckery, který na mě pouštějí hned od začátku. Traffic Magnet, když jsem první, teda jo, jako. Fakt miluju tyhle ty motherfuckery. Stejně jsou pak druhý, třetí, čtvrtý, pátý a jim to úplně jedno. No, stejně dostanou 20 000 cash. A 20 000 ne. 6 000. What the fuck? Se me puedo. Dobrý, se mnou moc jako není. Jsem se teda jako víc. Šok. Shut the motherfucker. Dobré. Stěnu 62%. Dobré. Dobré si je dávám, tyjo, dobře. Pátý už to zdal. Kalama. Maminky. Hlavně, že je vole poslední. Ani když tady žádná doprava není, debile. To tady tou zkratkou. Hopla. Se mě někdo snaží předjet. Ovno! Ne, jsem vyhrál. Au. Teď jsem dostal pěkně do zadku. Jsem dostal hodně. A dostanu 5000 a zlatý kartičky. 6x3. To se mi nepovedlo. Nevadí. Čekej, no x3, tak to escape, single escape nepůjdu, to teda jako ne. Co jsem robil, hej? To nevím. Au. Co jsem zrobil? Kde to jsem? Jo, tady u těch cigánek. Může být prosím někdo prdel se mnou? Může být někdo se mnou prdel? Ne? Ne, dobře, tak ne, no, tak ne. Tak někdo, všichni jsou sraby a někdo do toho se mnou nepůjde. Hele, 50. Tyjo, krutá Mazda. Tu vole, level 50, to jsem ještě neviděl, tyjo. A skoro stejně dobré jak já. Počkej, jaký má skilly? Do píče, paní. Do píče. Kruté. To jestli má Juggernauta, tak to Mazda plus Mazda zabijou nejvíc. Mazda zelená plus Mazda červená. Zelená vyhraje.
Če zelená. Jdem na to! State Tactical Forces. Chci vědět. Hajja, do prdele, jsem zase nepovedl. To je debil. Byl rovnou busted. Au. Au, vejs. Au. To bolelo, moc to bolelo. Je debil, ty vole. Hlavně, že level 50, vole. No, píče. To vole, kolik cigánů. Přežiju. Jo. Přežiju. Já to už nemám. Au. Jasně, vole, jsem měl. A ty máš, kámoše. Oh, motherfucker. Trolling bitch. Se tam někde mrdá, vole. Holo! Jak může Mazda 3 sejmout Big Motherfucker Rhino? Proč jsem to do nich nenasolil? No protože jsem debil, ne? 4 spektrpy. Jdeš do píči? Drifting, vzpomínka na kámoše. Piče, páni! I've been busted. Jau. Toto osvícení, jak to má? Zabité. Je spavněn. Bye bye happiness. Hello loneliness. I become one of. Ale nebudu zpívat, vole, ještě mi to byl nějaký poplach, vole. Do píče, au, paní. O, 60 sekund left, no? A víš, že na mě jde policaj, vole. Debil. O, jsem prohrál, no, zase. Tak jsme prohráli. A dostal jsem za to cash. Jsem čarovný. A s touto bombou se těším zase na zdárek.